Slovanská epopej Alfonse Muchy získá nový výstavní prostor. Na základě schválení vedení města se jim stane samostatný pavilon vedle pražského lapidária v Holešovicích, které současně projde celkovou rekonstrukcí. V minulosti již byla úvaha o tom umístit právě slovanskou epopej zde na výstaviště, tak jsme i rádi souhlasili, zejména kvůli tomu, že se to dalo propojit a spojit tyto dvě akce, oprava lapidária a výstavba nového křídla. Co se týká změn lapidária, tak samozřejmě lapidárium je národní kulturní památka, takže tam nejde úplně moc zasahovat, ale my počítáme, že uděláme přístavbu k lapidáriu, protože Pražané možná ví, že z druhé strany lapidária je dnes instalován mořský svět, ten by měl odejít a v těch místech by měla být vystavěna nová budova právě vhodná k instalaci slovanské epopeje. Výstavní prostor nové budovy by měl být vysoký zhruba 11,5 metru. Zároveň by měl také nabízet dostatečný odstup od rozměrných obrazů. Co se týká stavebního povolení, tak je to jednoduché, protože zde právě probíhá rekonstrukce lapidária, takže veškeré stavební úpravy a změny jsou v rámci této realizace. Můžeme začít vybírat zhotovitele a celková doba, až teda zhotovení tohoto plánu bude přibližně 2,5 roku. Předpokládaná výše investice je 580 milionů korun. Zakázka ale zahrnuje nejen kompletní rekonstrukci stávající historické budovy, ale i stavbu nového pavilonu. Kristýna Svobodová, Televize Praha.